Nazdar filáci a filačky, tímto bych vás rád přítel u dalšího videa. No a dnešní video bude dost neobvyklý, nejspíš jste to ještě nikdy u mě na kanále a dost možná jste to neviděli vůbec nikde. Samozřejmě z názvu videa a z náhledu, což ještě nevím, co vlastně ten název bude konkrétně a co bude ten náhled, každopádně z toho jste nejspíš už něco odtušili. Každopádně v dnešním videu si uděláme tier list toho, koho bych zvládl zmlátit v 1v1 fightu ze všech postav z Wild Riftu. No a bez dalšího kecávání, pojďme na to. Takže dámy a pánové, připravil jsem si tady tier list. Mám tu několik kategorií. Mám tu kategorii nevyhratelný fight, že bych absolutně neměl šanci. Mám tu kategorii spíš ne, což je taková ta kategorie, kdy jako za určitých okolností, kdybych nějak, já nevím, využil své okolí nebo něco takového, tak bych možná vyhrál. Pak je tu 50-50 čistý, pak je tu easy fight a pak je tu nemá šanci. Ještě je dobrý připravit si nebo respektive říct si nějaký ground rules, a to jsou ty, že žádná z těch postav nebudou mít zbraně. Nebudou mít žádný zbraně, že pokud třeba Darius má sekeru, Panther má kopí a štít, něco takového, tak to nemají k dispozici, aby to bylo fair, protože jinak by jsem samozřejmě musel vyřadit všechny postavy, které nějakou zbraň mají, protože i ten blbej Wukong s tyčí by mě nejspíš zbušil. Protože nevím, co bych musel vzít, nějaký mob, co mám tady doma, abych se měl šanci, nevím. Jo, že bude to čistý 1v1 fist fight, jo, a jdeme na to. Takže jako první tu máme Ahry. Řekl bych, že Ahry, jo, ještě další dodatek, nemůžou ty čempové používat svoje schopnosti, jako pokud jsou nějakým způsobem obratný, silný, něco takýho, tak jo, ale pokud mají nějakou speciální magii, tak ta se do tohohle nepočítá, protože samozřejmě to by taky spoustu těm čempům dávalo obrovskou výhodu. Takže jako první tu máme Ahry. Tak, Ahry bez kouzel, bez všeho, je to jenom prostě nějaká 9-ocasá liška, která je teoreticky nějak docela obratná, řekl bych, že je i docela fit, takže asi má nějakou tu fyzickou sílu, ale furt je to přece jenom žena a já si nemyslím, že jsem úplně na tom fyzicky nejhůř, takže si myslím, že by jsem spíš ten fight vyhrál. Nemyslím si, že by neměl absolutně žádnou šanci, ale myslím si, že by jsem spíš měl zvítězit. Samozřejmě možný, že by jsem změnil svůj pohled na věc, až bych zjistil, jak moc hot je a nechtěl bych jí mlátit, ale to je na jiný příběh. Dále tu máme Ramuse. Ramus, želvák, on žádnou zbraň nemá, ale je to sakra zasraný pásovec. A řekněme si to na rovinu. Asi by se moc velkou šanci neměl, vzhledem k tomu, že jakýkoliv můj úder do něj by neměl moc velký efekt. Otázkou je ale, jak velký je Ramus v reálu. Protože spousta těch čempů jsou samozřejmě, pokud náhodou znáte příběh Wild Riftu nebo třeba i LOLka, tak oni jsou zmenšený do té podoby, aby mohli jako fungovat na žlebu. A pokud to nejsou vyloženě lidský postavy, tak spousta z nich jsou třeba větší, menší a tak. Ale pokud bychom si stanovili, že Ramus je plus minus tak velký jako na žlebu, což je teoreticky skoro jako člověk, tak bych moc velkou šanci neměl a spíš bych dostal totálně přes držku, protože bych mu nemohl nic udělat, je to prostě zasraná želva, pásovec, cokoliv, má prostě na své šupiny a moc by ho úplně jakýkoliv můj úder nebolel a on mě prostě, já nevím, klidně pokousal a jsem v prdeli, nebo mě nabral na ten roh. Takže tak, dá to Wukonga. Wukong, no, tak Wukong. On nebude mít k dispozici tyč, nemá žádný schopnosti, nemůže dávat žádný klony, ale Wukong, pokud jste někdy viděl jeho splash art, i pod tím armorem vypadá sakra ripped. A řekl bych, že je hodně ripped a o hodně víc ripped, než jsem já sám. A i když by tu tyč neměl k dispozici, tak si nemyslím, že bych měl jakýkoliv šance. Na druhou stranu, moje údery by mohly mít nějaký efekt. Myslím si, že kdybych ho fakt dobře praštil, tak mu to něco může udělat. A proto si myslím, že to není vyložený nevyhratelný fight, ale spíš ten spíš ne. Že jako nemá úplně velkou šanci, ale teoreticky bych mohl za určitých okolností, kdy ho třeba, já nevím, podkopl mu nějak zázračně nohy, on by zakop, nevím, zatál bych ho za chlupy na bradě, tak třeba bych zvítězil. Takže spíš ne. Dáto je Daria. Tohle bych řekl, že je docela dost jasný, to je absolutně nevyhratelný fight, jestli jste někdy Daria viděli, tak jste si mohli povšimnout, že je to extrémně namakaný cápek. A jestli si myslíte, že Dorok je namakaný, tak tenhle ten týpek je minimálně stejně namakaný. Takže moje šance by nebyly moc velký, i když by neměl tu gigantickou sekeru. Protože pokud to náhodou nevíte, tak podle příběhu se Dariovi říká pěst Noxu a to je z jednoduchého a prostého důvodu. A to je ten, že je to kurva BDS cápek. A i když by neměl sekeru k dispozici, tak bych řekl, že jeho fyzické zdatnosti zdaleka převyšují ty moje. Takže čistě nevyhratelný fight. Dá to na Camille a teď je otázka. Řekl jsem žádný zbraně. Počítá se to na Camilliny nohy, protože ona má meče místo nohou? Já bych řekl, že teoreticky jo. Protože jí to dává hroznou výhodu. Takže si musím představit, že ta Camille by neměla nože a měla by nějaký chudy, dejme tomu, jo, něco, co je stejně efektivní a nebudou to ty nože. Protože si myslím, že jinak je to absolutně nevyhratelný fight. Na druhou stranu, kdyby
neměla ty nože místo nohou a měla by tam nějaký chudy, nevím, cokoliv. Furt je ta Camille augmentovaná skrze Hextech augmentace, který ji udělali v Zaunu, pokud náhodou nevíte podle příběhu, což znamená, že má rozhodně větší fyzickou sílu než běžný člověk. Na druhou stranu si myslím, že stále by moje rány na ní měly mít nějaký efekt, protože si nemyslím, že je vyloženě robot, mám pocit, že je to jenom augmentovaný člověk. Což znamená, že pokud bych ji nějakým způsobem udeřil, tak by ty rány měly nějaký efekt. A vzhledem k tomu, že by neměla ty nože, tak si myslím, že to není nevyhratelný fight. Každopádně je to spíš nevyhratelný fight. Není to nevyhratelný, ale spíš ne. Protože furt má nějaký ty bojové schopnosti, konec konců je to šerif policie v Piltoveru, on v Zaunu je pod Piltoverem, pokud náhodou nejde podle příběhu, ať tím vás nebudu zatěžovat. Jo, ale... Je to šéf policie, rozhodně má nějaký policejní výcvik, asi bych spíš dostal přes držku, ale nějaká šance podle mě je. Kdybych jí třeba podkop ty chůdy, podle mě tam nemůže mít až tak dobrý balanc, co si budem, zahnal bych jí do nějakého bláta, nevím, třeba hodil bych jí pod nohy banán, možná bych nějak mohl zvítězit. Tak, dá to na Suse. Nasus beze svojí zbraně je stále, dejme tomu, dvoumetrovej cápek s psí hlavou, který je brutálně ripped, takže tohle je úplně stejná situace jako s Dariem. Moje šance nejsou moc valný, teď si to urychlíme a rovnou hodíme do nevyhratelného fajtu. Protože si myslím, že sice moje rány by měly nějaký efekt, ale ten týpek je zastraná hora svalů, podobně jako Darius, a si nemyslím, že bych jakkoliv zvítězil. Dále tu máme Gragase. No a Gragas sice není hora svalů, ale je hora něčeho jiného, což je možná i horší v souboji, a to je hora tuku. Protože jestli jste se kdykoliv prali s nějakým tlustým cápkem, tak jste si určitě všimli toho, že vaše rány mají skoro nulový efekt. Nevím, záleží jak jste namakaný samozřejmě, záleží jak moc dobře se umíte prát, ale většinou když se perete s tlustým týpkem a nejste vyloženě nějak hrozně ripped, nebo i když jste ripped, tak buď ten týpek je těžší než vy, tak je úplně jedno, že nemá takovou sílu, protože ty jeho nohy furt nějakou sílu mají a teoreticky se může prostě jen rozhodnout vás přinášnou ke stěně a zůstat tam felit tak dlouho, dokud vy to prostě nevzdáte. A vzhledem k tomu, že Gragas rozhodně není z nejštíhlejších, a vzhledem k tomu, že si myslím, že ty nohy musí být silný, aby utáhli jeho špek, a vzhledem k tomu, že by nejspíš byl ožralej, takže by necítil úplně tak bolest a byl by tím poháněný, sakra vidíte ten jeho zasraný rudej nos, ten týpek jede jako Obelix, ten podle mě jako malý spadl prostě do sudu s vínem a je permanentně opilej, proto si to může dovolit rozhazovat všude možně, protože mu je to úplně uprdele a ještě to dolejvá, že jo, což samozřejmě ten sud by k dispozici neměl, protože se to dá brát jako zbraň, ale je to furt neskutečně tlustý cápek v nějakých 50 letech, který ještě k tomu ožralej, takže si myslím, že moje šance jsou nulový. Dále tu máme Irelii. A ne, jestli to náhodou víte podle příběhu, ale Irelie není úplně nejstarší typka. Mělo by jí podle příběhu být momentálně nějakých 18 a vzhledem k tomu, že nemá k dispozici ty svoje čepele, a i když má ninjovský výcvik, tak si ale myslím, že skrze fyzickou sílu bych mohl mít nějakou šanci. A proto se rozhodnu dát jí do spíš ne. Myslím si, že není 50-50, ale myslím si, že moje šance by tam být mohla. Čistě na základě toho, že muži mají vlastně celkově větší sílu než ženy a vzhledem k tomu, že já nejsem úplně nejtlustší ani nejhubenější člověk, tak si myslím, že bych nějakou šanci mít mohl. Každopádně to spíš ne je tak akorát adekvátní. Dále tu máme Riven. Riven bych řekl, že spadá do hodně podobné kategorie jako Irelie. Na druhou stranu řekl bych, že Irelie je víc obratná než Riven, protože sice Riven dělá různý sračky s mečem, dělá backflipy a tak dále, ale čistě z pohledu na jejich postavu by jsem řekl, že Riven je míň obratná a míň namakaná než Irelie. A čistě na základě tohohle, vzhledem k tomu, že vím, že nemá dispozici meč, tak si myslím, že ten fight by mohl být teoreticky 50-50. Furt má válečnický výcvik a všechny tyhle věci, ale myslím si, že bych teoreticky mohl mít šanci. Nemyslím si, že by to mělo být spíš ne, myslím si, že tady bych měl opravdu 50-50 šanci. Tak, dále to je Jervna. Jervon, nějaký 40-letý cápek, no 30-letý, zase je namakaný jako svině, i kdyby neměl tu zbroj, furt je to hora svalů. Bude to podle mě podobná věc jako s Nasusem a Dariem. Na druhou stranu, nemyslím si, že je až tak namakaný. Přijde mi, že ten Jervon není až tak fyzicky zdatný jako Darius nebo Nasus, a proto si myslím, že by jsem ho s klidným srdcem mohl dát do kategorie spíš ne. Jakože šanci moc nemám, ale za určitých okolností by jsem podle mě byl schopnej Jervna přeprat. Jo, vzhledem k tomu, že on používá primárně kopí, asi je zdatný i v nějakým tom pěstním souboji, ale primárně využívá kopí, takže si myslím, že ve chvíli, kdyby byl zbavený toho kopí, tak by neměl až tak velký šance, respektive jeho šance by se značně snížily, jako logicky u všech, ale furt je to chlap, ale na druhou stranu si myslím, že není až tak zdaleka fyzicky zdatný jako ty tady nahoře. Takže proto spíš ne. Na to je Alistara.
Je to skurvený minotaur, co vám k tomu povím, ten týpek by mě prostě nabral na rohy, nejspíš by mě zajbal. Jo, sice nemůže mít zbraně, ale pochybuju, že se dá brát, že bychom mu ty rohy upilovali čistě pro důvod tohle duelu. Takže bych řekl, že tohle je absolutně jasně nevyhratelný fight, nemám absolutně žádnou šanci. Viděli jste sakra jeho splešár, ten cápek má pracku, jak já nevím, jak ty vole, jak Dariusův trup doháje, ten... To ani není cápek, je to posraný minotaur, ten týpek reálně na tom splešártu se utrhává z řetězů, přetrhává ocelový řetězy. Děláte si prdel? Nemám šanci. Tak, dále tu máme Yasua, no a s Yasuem už je tu trochu jiná písnička. Sice ten cápek je neskutečně obratný, má nejspíš nějaký samurajský výcvik a všechny tyhle věci. A nejspíš do toho spadá i nějaký ten hand-to-hand combat, možná nějaký ten bojový sport nebo něco takového. Ale já jsem 3 roky chodil na judo. Takže bych řekl, že moje šance nejsou až tak malý, jako by se mohly zdát. A vzhledem k tomu, že zase Yasuo bojuje primárně mečem, a nemohl by použít všechny ty své pičovinky, vinvala by mu asi byla k hovnu, protože bych mu prostě jednu vrazil, tak si myslím, že tady v tomhle případě bych klidně měl i 50-50 šanci. Cápek sice taky rozhodně fyzicky zdatný, ale nemyslím si, že je to ani zdaleka taková hora svalů jako Jervn, nebo nedej bože ten Darius nebo Nasus. Tak, dále to mám Jaxe a co vám k tomu povím? Četl jste někdo Lord Jaxe? Možná ne, možná jo. Jmenuje se Grandmaster at Arms a já bych řekl, že i když se jmenuje jenom Grandmaster at Arms, což znamená, že je to velmistr zbraní, tak bych řekl, že sakra dobře zvládá i hand-to-hand combat. A jenom na základě toho, že mu doháje museli dát pouliční lampu, jen čistě na základě toho, aby nebyl moc overpowered, to je vyloženě reálný lore. To je reálný lore. On má lampu, pokud jste si nevšimli, to je lampa, to čím mlátí ty lidi. A on má lampu z toho důvodu, že ty samoneři, to je jako nějak trošku příběh toho lolka, že jo? Jak to funguje, že jo? Ten samoner, který vy vlastně vyvoláváte, to je šampiony, máte jako polapenou tu jejich duši, teď doufám, že neříkám stračku. Já se říct, že je polapíte a vložíte vlastně do toho Summoner Riftu a vlastně ovládáte, to je jakoby příběh toho Summoner Riftu ve Wild Riftu, je to trošku podobný, tam je to teda tím, že Jinxa je tam šoupla a nebudeme se tím zatěžovat. Každopádně, oni reálně pro ten turnaj, dejme tomu, nebo pro ten turnament League of Legends, neboli pro tu Ligu Legend, tak ho museli zbavit jakýkoliv zbraně, aby jiný čempové měli vůbec šanci. A kurva, viděl jste někdy Jaxe v lejtu? Já vím, teď by neměl item, je to prostě cápek, ale ten týpek má lampu, což bych řekl, že ani zdaleka není tak dobrá zbraň jako cokoliv jinýho. Sakra, jsou tu týpci, co mají sekeru, je tu Riven, co má runovej meč a všechny tyhle hovadiny. A stejně všem natrhává prdel. Já si myslím, že tomuhle týpkovi by bylo úplně ukradený, že nemá zbraň. On mě prostě zmlátil. Absolutně, bez šance. Jsem mrtvej v moment, kdy on vkročí. A dále tu máme Renektona. No a vzhledem k tomu, kam jsem dal jeho bratra a vzhledem k tomu, že tenhle cápek je dokonce krokodýl, napůl skurvený krokodýl, tak by mi nejspíš prostě ukous prdel nebo cokoliv. Takže si myslím, že tady je to taky úplně jasný, nevyhratelný fight. Co budu dělat? Tak, dále tu máme Singeda a to už by mohlo být trošičku zajímavější. Protože Singed je nějaký 150 let nebo kolik starý alchymista, který neustále fetuje ty své různé stračky, aby se tím nabafovala všechny tyhle věci. Ale vzhledem k tomu, jak on sám vypadá, jak ten oblek jeho vypadá, tak bych neřekl, že je úplně zachovalej. Řekl bych, že je šílený, sfetovaný a všechny tyhle věci, ale neřekl bych, že je ani zdaleka zachovalej. A pokud budeme brát v potaz, že nemůže použít schopnosti, do čeho se dá aplikovat, že si nemůže dát to své sérum, aby prostě byl tím nafetovaný, to se nepočítá na Gragase, protože jak už jsme si říkali, jako Obelix je permanentně ožralý, toho nemůžeme zbavit. Tak si myslím, že pokud by byl bez těch všech svých chemických sraček, tak si myslím, že je to klidně i easy fight. Je to nakonec jenom prostě starý plešatý dědek, který si myslím, že by dostal prostě přes držku. Nemyslím si, že to nemá šanci, ale myslím si, že je to easy fight. Tak, dále tu máme Pantheona. Pantheon, do prdele, ten týpek chodí po žlebu bez trička. Vidíte permanentně jeho sixpack. Plus je to nějaký šívaný potetovaný Spartan. Já si myslím, že je úplně jedno, že by neměl štít a kopí. Ten týpek by mě prostě zbušil. Sakra, viděli jste někdy 300 bitva u Thermopyl? Slyšeli jste někdy něco o Spartě? Ty týpci reálně vyhazují jakýkoliv dítě do piče, kterým nepřipadá dostatečně silný. A jestli si vezmeme, že tohle je de facto stělesnění spartského bojovníka, který je ještě posedlej nějakým duchem, který reálně byl prostě v jeden moment měl chcípnout, ale on to prostě rozchodil, tak si myslím, že tady absolutně no comment, nemám šanci, ten týpek by mě zmlátil jenom svým sixpackem. Tak, tady dále přichází Olaf, který je na tom velmi podobně jako tady pan Pantheon, a to z jednoduchého prostého důvodu. Budu se opakovat, ale viděli jste kurva jeho splash art, viděli jste kurva jak moc je ripped, viděli jste jeho pracku? Je to šílený viking. Tady myslím, že není o čem, to je prostě čistě nevyhratelný fight.
To prostě tady jako se není o čem bavit, to prostě by sem neměl absolutně žádnou šanci, ten týpek by mě prostě zbušil. Nejspíš mi dal prostě jednu ránu a dopadlo by to stejně jako fight Carlose Vémoloji proti tomu druhému cápkovi, že jo, jak tam dal tu jedničku, tak přesně tohle, to je bylo ono, reenactment. Až na to, že já bych tam nevypadal tak hustě a namakaně a nejspíš, že jsem chcípl po té jedné ráně, ale jak něco takového. Tak, dále tu máme Akali. A Akali bych řekl, že je na tom velmi podobně jako Irelia. Má stejný ninjovský výcvik, mám pocit, že snad je dokonce i z té stejné akademie, teď nechci kecat, ale myslím, že Shen učil Akali a mám pocit i Reali, teď nechci kecat, když tak někdo, kdo zná víc lore, můžete opravit v komentářích. Každopádně nemá dispozici své kunai, ale furt má ninjovský výcvik a umí víc než dobře fightit, řekl bych. Na druhou stranu, stále je to žena a stále... No, teď když nad tím přemýšlím, tak možná bych tu Irelie klidně dal i sem, jestliže nemá ty čepele. Protože furt hraju na tu svoji kartu toho, že by jsem měl mít minimálně vyrovnanou sílu s nima, vzhledem k tomu, že oni jsou podle mě na jejich píku fyzických zdatností a já teda zdaleka nejsem, ale furt bych hrál na tu kartu toho, že chlap by měl mít větší sílu v poměru k ženě, podle toho, jaký má muscle mass. A vzhledem k tomu, jak nad tím přemýšlím, tak si myslím, že by se měl Irelia hodit do 50-50, když už tam mám tu Riven a zároveň i Akali. Protože nemá dispozici žádný své strači, žádný smoke bomby, nic takového, takže si myslím, že by to mohlo být teoreticky 50-50 fight, kdyby jsou mě oba dva vyrovnaný šance. Jasně, můžeme na mě použít nějaký svůj chvat nebo něco takového, nějaký kung fu karate a tak dále, ale furt je to jedna v jedna fight, kdyby jsem věděl, že do toho fightu jdu, já nevím, byli by se v nějakém ringu něco takového a myslím si, že ta šance by byla vyloženě vyrovnaná. Tak, dále tu mám Fioru. No. Fiora zbavená svojí zbraně si myslím, že ani zdaleka není tak nebezpečná, jako by se mohla zdát. Sice se o ní říká, má to dokonce ve svém jménu, jak vlastně každý champ má, že jo, to své jméno, pak má následně, že jo, ten dodatek, že ano, máte třeba Sinjeda the Mad Alchemist, mám pocit, že se tak jmenuje, máte, že ano, Ramuse the Armadillo, to je docela jako self-explanatory, každopádně Fiora the Grand Duelist, ale, zase tady primárně využívá meč. Řekl bych, že rozhodně na tom velmi fyzicky dobře, řekl bych, že je rozhodně hodně fyzicky zdatná, protože k tomu, jste používali meč a byli obratní, tak určitě musíte mít nějaký fyzický schopnosti, musíte mít nějakou tu svoji sílu, musíte mít nějaký suse namakaný, ale vzhledem k tomu, že primárně využívá k souboji ten svůj rapír, který by teď byla zbavená, tak si myslím, že moje šance budou stejně jako u Akali, Irelie, Yasua a Riven 50-50. Myslím si, že tady jsou šance zase vyrovnaný. Tak. Dále to mám Malphite a to bude velmi rychlý. Co vám k tomu povím? Ten týpek je skurvený kámen. Je to kámen, je to hodící šutr. Reálně, kdybych ho praštil, tak si nejspíš zlomím ruku. Pak bych ho praštil znova, zlomím si druhou ruku, pokud bych se teda nepočúral bolestí a neposral a neomdlel po tom prvním úderu. Protože bohužel nejsem jako Deadpool, který si může dovolit jebnout do něčeho, pak si zlomí ruku a je v pohodě, protože se mu to zregeneruje. Ne, já bych měl prostě skripnout ruku a nejspíš by jsem další měsíc nemohl hrát. A možná by jsem třeba měl skripnout ruku už na furt. Což si rozhodně nebudu chtít lajznout. Takže bych se asi prostě nechal zbušit a doufal, že to nějak rozchodím následně. Prostě proti Malfoytovi bych jak měl nulovou šanci. Mimochodem v příběhu je teda velký jako hora, jo. Což jste si mohli spíš jinou na splešártu, ale to teď nebereme v potaz, bereme, že je velký jako normální cápek, ale je to skurvený kámen. Skurvený kámen. Bez šance. Tak, dále tu máme Garena. A Garen bych řekl, že spadá do stejné kategorie jako Darius. Protože si myslím, že je minimálně podobně namakanej a jo, doháje, viděli jste jejich zbroj, viděli jste Garenovu zbroj, řekl bych, že snad i ta Garenova zbroj vypadá těžší než ta Dariova, takže si myslím, že ten týpek rozhodně he's packing a teď nemyslím jako, že má velký péro, ale že je namakanej a že rozhodně schovává minimálně 8-pack. Přičemž jako možná je to klidně 10-pack. Vůbec bych ho tady nepodceňoval, takže si myslím, že to je úplně stejná písnička a nemám absolutně žádnou šanci. Tak dále tu máme Amuma. No a Amumu zbavené svých veškerých schopností je prostě jenom mrtvej malej kluk. Ano, zní to velmi morbidně, ale pokud jste četli příběh, tak je to prostě jenom týpek, který je prokletej, je to vlastně mumie malýho kluka, mám pocit, že je to kluk, a který je smutný, je prokletej, díky tomu má ty svoje schopnosti a nemá žádný kamarády, což teda není podstatný, to jsem se mu jenom samozřejmě chtěl vysmát, protože nevím, proč jsem se ho chtěl vysmát, protože jsem ho chtěl následně mám pocit dát do nemají šanci. Ano, přesně tak, protože si myslím, že nejsem na tom až tak fyzicky blbě, abych nezmlátil malýho ubrečenýho kluka. Jsem taky ubrečený kluk, ale jsem velký ubrečený kluk a proto si myslím, že by šanci měl a víc než velkou a myslím si, že by se mu absolutně nakopal prdel. To samý platí tady pro Annie, která zbavená veškerých svých pyromanských schopností a tendencí by neměla absolutně žádnou šanci. Je to 8letá holka, sice bych se tam musel prát s tím,
mám pocit, že je 8. Sice bych se tam musel prát s tím, že nechci mlátit děti a na zároveň holky, což ale už pár holek jsem tady očividně zmlátil, takže myslím, že tohle by neměl být problém. A vzhledem k tomu, že je to prostě malý dítě a zbavená svýho medvěda, tak si myslím, že dostane absolutně přes píču, že nemají šanci. Tak, dále tu máme Ash. No a Ash má k dispozici svůj luk za normálních okolností, ale teď by ho neměla. Sice je to bojová princezna a nejspíš má taky nějaký ten svůj kombat, výcvik a všechny tyhle věci, a vzhledem k tomu, že primárně je zvyklá využívat luk, což je o něco dál respektive hand-to-hand kombatu, než používání zbraně na blízko, tak si myslím, že moje šance by byly velmi velký. A myslím si, že jí dám do easy fight, protože si myslím, že tenhle fight bych klidně mohl s velkým převodem vyhrát. Ale myslím si, že záleží, jak by na tom fyzicky byla, že jo, záleží, jak moc je namakaná, ale myslím si, že primárně bych měl zvítězit, ale nechávám jí nějaký ten prostor, protože si myslím, že když jsem sem dal Ahry a jsem byl, že dávám prostě jenom malý děti, tohle je kategorie pro šikanování malých dětí, přesně tak, tak si myslím, že by jsem tu Ashe měl dát sem. Tak, dále tu máme Aurelion Sola. A teď je potřeba se zamyslet. Aurelion Sol, zasraný drak, zasraný bůh, tvůrce světů a tak dále. Ale zbaven všech svých schopností. Je to jenom přerostlý divný čínský drak, který má hrozně malý ruce a nožičky. Nejspíš neumí lítat, protože zbaven všech schopností, takže bys tak jako maximálně svíjel na zemi. Furt mě může hryznout, uznávám, ale vzhledem k tomu, jak maličký ručičky a nožičky má, tak si myslím, že tohle by měl být jednoduše vyhratelný souboj a proto ho dám do nemají šanci. Myslím si, že tady by neměl být problém, zvlášť jak by byl velký samozřejmě. A jestli že by byl poměrově člověku, tak je to, dejme tomu, taková doga plus minus. A v tu chvíli si myslím, že mám velmi velkou šanci na výhru. Dá to mám Blitzcranga a sice zbaven veškerých schopností, což znamená, že nemůže hukovat všechny tyhle pičoviny a tak dále, ale furt je to robot. A je to prakticky úplně ten stejná písnička jako s Malphitem. Prostě když jednou praštího zlomu bych si ruku a jsem vybavený. Týpek by mě zbušil, absolutně. Sakra, ten ještě k tomu má boxerský skin, co já vím, třeba má nějaký boxerský rychlokurs, takže bych dostal tady prostě jich dostal přes držku. Tady mu ani nemám šanci ušetřit jakoukoliv ránu, bych ho praštil a týpek by to prostě ani necítil. Je to skurvený robot, co vám tady povím. Dá to Brauma a tohle bude hodně rychlý. Viděli jste, co nosí? Viděli jste, on nosí skurvený dveře. On nemá žádný schopnosti, ne? On je prostě jenom namakaný. To ani nejsou schopnosti, on je namakaný. Jediná jeho schopnost je, že z toho těch dveří jdou vysílat nějaký pičoviny, ale to je akorát kouzlo těch dveří. Ale on je namakaný, on je prostě jenom namakaný. Je to prostě skurvený cápek s obrovským knírem, který je jenom zasraně moc namakaný. A myslím si, že to je dokonce cápek, který by měl být na vrcholu tohle týru, protože bych řekl, že že Braum by reálně zbušil úplně všechny tady. Možná ještě na Jaxe, to by možná byl fair fight, ale reálně si myslím, že by tady všechny úplně zbušil, jako no comment. Dá to jen Dravena a ten by se na první pohled mohl zdát jako docela formidable oponent, jakože by to nemusel být úplně easy fight. A pokud se nad tím zamyslíme a trošku si promyslíme, co vlastně Draven podle příběhu, tak je to popravčí Noxu, jo, takže se primárně zabývá tím, že popravuje lidi, já vím, už jste to nejspíš pochopili z toho, že je to popravčí. Že primárně se zabývá tím, že popravuje lidi a když jste se na ní podívali, tak on není až tak namakaný. Rozhodně není namakaný jako tady třeba šéf Braum, nebo třeba tady Darius. Nemyslím si, že ani tak namakaný jako Jervon, Wukong nebo Kamila. Ta Kamila má tu výhodu těch augmentací. A myslím si, že dokonce i méně namakaný než kdokoliv tady z kategorie 50-50. Já si myslím, že kdyby jsem s Dravenem měl jít do hand-to-hand kombatu bez jeho seker, tak si myslím, že absolutně zvládnutelně bych ho mohl přemoct. Myslím si, že tohle je úplně s převodem easy fight, protože si nemyslím, že by tady týpek, který prostě je zvyklý na to, že má jenom easy killy v rámci toho, že prostě někoho popraví, má ho tam prostě předpřipravenýho, tak si nemyslím, že týpek je úplně schopný nějak dobře fightit. A myslím si, že tady bych právě mohl využít svoje zkušenosti s nějakým tím soubojem, s nějakým tím děláním juda pár let a myslím si, že bych tady právě mohl zvítězit. Tak, dále tu má Evelyn a Evelyn je ženština, což mi samozřejmě už dává nějakou tu výhodu. Plus je potřeba si uvědomit, že nemá žádné schopnosti. Plus je potřeba si uvědomit, že není nějak extra namakaná. Jediný, co by hrál do karet, je, že je docela dost hot, ale v tuhle chvíli jsme absolutně nesexistický a prostě jdem všechny zbušit bez ohledu na to, jestli je to dítě, kluk, ženská, zvíře, cokoliv. Všemu dáme přes držku, pokud to samozřejmě zvládneme. A proto dám Evelyn do easy fight, možná i do nemají šanci, no to zas ne. Asi nějaká šance tam je, přece jenom má drápy, ona má ty drápy, doha, je to jsem nedomyslel, ok, tak to je 50-50, pokud by mi ušetřila nějakou fakt blbou ránu,
tak tam vykrvácím na místě a jsem v prdeli. Na druhou stranu si myslím, že nemá moc velkou sílu. On je to sice démon, převtělený jako do typky, a pokud to budeme brát bez všech schopností a všeho tohle, tak si myslím, že by se jí neměl dávat nadpřirozenou sílu díky tomu, že je to démon. Já si právě proto myslím, že měl mít sílu de facto typky, která takhle by nějak vypadala, a proto si myslím, že by to mělo být 50-50. Hrají do karet to, že má ty drápy. Každopádně myslím si, že 50-50 fight je tak akorát. Tak, dále to je Ezreala a jo, tady si myslím, že absolutně jednoduše zvítězím. Sakra, Ezreal je polobuzna. Nic proti gameům samozřejmě, jo, ale ten týpek je prostě, nevím kolika letej týpek, ale už jenom když se podíváme na jaký tanec má in-game, i když mám pocit, že to nejde vidět ve Wild Riftu. Každopádně ty z LoLka, který znají, víte, jaký tanec má Ezreal, víte, s kým shipujou Ezreala. Nemyslím si, že bych tady měl mít jakýkoliv problém tuhle blondiatou máničku zmlátit. Nechci si teda jako až moc fandit, ale myslím si, že rozhodně má větší sílu než Ezreal a myslím si, že ve chvíli, kdy on nebude mít svoji debilní rukavici magickou, tak si myslím, že s převodem zvítězí. Tak a podobný případ tady máme s Fizzem, protože Fizz je sice Yordle, což mu hraje do karet v rámci toho, že má nějaký ty zkušenosti navíc. Nevím, jak je to se silou Yordlů, řekl bych, že asi nebudou o moc silnější než lidi, spíš bych řekl, že budou slabší. A zároveň je malej, takže reálně by se měl rozhodně výhodu vejšky, plus jako on je teda obratnej, což hraje do karet naopak jemu. Ale na druhou stranu je malej, nemá takovou sílu, myslím si, že tady ho rozhodně dáme do kategorie nemají šanci. Myslím si, že tady bych neměl jakýkoliv problém. Myslím si, že to bude hodně podobně jako s tím Amumem. Myslím si, že teda Fizz by mi dal víc zabrat, plus si může pokousat, víte tady ty jeho tesáčky, ale myslím si, že bych měl nakonec rozhodně zvítězit. Tak, dá to na Gravese. Graves nosí tu svoji bouchačku, je to drsnej cápek, ale na druhou stranu je zvyklý používat tu svoji zbraň. Takže by neměl až takovou výhodu, když tu zbraň nemá, neřekl bych, že je úplně zvyklý fightit, ale teď je zase se potřeba zamyslet nad tím, kde on žije. Graves má domovskou lokaci Bilgewater, což je jakoby taková země pirátů, nebo prostě taková lokace pirátů. A tam bych řekl, že je na denním pořádku, že se s někým porvete. A vzhledem k tomu, jak Graves vypadá, tak bych řekl, že nemá pro ránu úplně daleko. A vzhledem k tomu by jsem řekl, že se umí i relativně docela slušně prát, minimálně na nějaký tý jako barový street fight úrovni. A proto bych řekl, že tady bude spíš ne. Protože bych řekl, že je určitě silnější než já, plus má zkušenosti s fightem. Takže si myslím, že tady on má značnou výhodu a myslím si, že to padá do kategorie spíš ne. Dále tu je Janu a Janna, jo, sice podle příběhu je to bohyně, mám pocit, nebo něco takového, jo. Ale hej, holka nemá žádný magický schopnosti, budeš jenom prostě obyčejná typka, tady si myslím, že to úplně jasný, nemá šanci, jo, prostě bych jí zmlátil. Bylo by, samozřejmě, není to správný, týpek by neměl mlátit ženskou, ale v rámci tohohle fightu si myslím, že bych měl zvítězit. Tak, dále tu máme Jhina. No, Jhin na první pohled může vypadat jako velice nebezpečný cíl. Může vypadat jako týpek, který má, že jo, který je zabiják, nájemný zabiják, je to magor, všechny tyhle ty věci. Ale když se na ní podíváte, tak on ani zdaleka není namakaný, spíš jako vůbec není namakaný. Jo, já úplně nevím, kolik z něj je člověk a nakolik z něj on má jako nějaký hextech části svého těla, podobně jako Kamil. Ale furt si myslím, že by neměl mít až tak značnou sílu a vzhledem k tomu, že je zvyklý zase používat zbraně na dálku, tak si myslím, že se soubojem nablízko má prakticky nulový zkušenosti. A proto si myslím, že ho s klidným srdcem můžu hodit do nemají šanci. Proto si myslím, že má menší sílu než kdokoliv tady z Easy Fight, plus má absolutně nulový zkušenosti se soubojem nablízko, takže si myslím, že tady bych zase s převodem zvítězil. Dá to na Kennena, elektrická veverka, takzvaně šívaný chipmunk na Red Bullu, nebo jak se mu říká. A jo, tady bez dalšího okecávání, hej, nemá žádný schopnosti, nemůže používat svoje blesky a tak dále, takže by to vypadalo, že ho dáme do nemají šanci. Ale je potřeba se zamyslet a zamyslet se nad tím, že on má ninjovský výcvik. Mám pocit, že se učil zase u Shena, Shena mimochodem nejá ve Wild Riftu, takže vy asi nevíte, o čem to kurva melu, až nám ho přidají, pochopíte, každopádně je to ninjovský mistr. Každopádně má nějaký ten ninjovský výcvik, takže by asi měl umět nějaký to bojový umění. Na druhou stranu je to malej týpek, je to Yordle, nebude mít značnou sílu. Takže si myslím, že tohle by měl být easy fight. Dále tu máme Jinxu. Jinx, totální magor, podobně jako Jhin, ale zase používá primárně zbraně na dálku. Nemyslím si, že by měla nějaký valný zkušenosti se soubojem na blízko. Na druhou stranu oproti Jhinovi žije v ulicích Zaunu. Takže tam bych řekl, že je klidně na denním pořádku se nějak poprat, podobně jako v tom Bilgewateru. Takže bych řekl, že na tom nebude úplně nejhůř. Ale furt si myslím, že je o dost slabší než já. Je to ženská.
Myslím si, že bych tady měl dokonce i výškovou převahu, plus nemá zkušenosti se soubojem na blízko. Ale hraju i do karet nějaký ty pouliční šarvátky, který dost možná zažila, a proto nějakou tu zkušenost mít bude, a proto ji nedám vložen do nemají šanci, ale dám ji do easy fight. Tak, Datum et Rindaméra, well. Podobně jako u všech týpků nahoře, je to šílený magor, je strašně namakanej a reálně podle příběhu byl jednou tak moc nasranej, že neumřel. Jo, prostě ten týpek se nasral tak moc, že nechcíp, on měl umřít. Přečtěte si jeho příběh, pochopíte, ale prostě, reálně, ten týpek měl umřít, bojoval s démonem, bojoval se skurveným démonem, s Darkinem, zatím žádnýho Darkina tady ve Valdriftu nemáme, takže vy vůbec nevíte, o čem mluvím, ale bojoval s démonem, s jedním z několika démonů, který jsou v Runeteře, což je ten svět, ve kterém se jakoby odehrává Valdrift, ze kterého pochází všechny ty postavy z Valdriftu, a i z LoLka, že jo, logicky. Každopádně fajtil se skurveným démonem. Ale byl tak moc nasranej, že prostě nechcíp, i když měl chcípnout, i když měl reálně umřít, měl takový zranění, že měl zdechnout, měl prostě říct pápa a odletět do nějakého barbarského nebe nebo něco takového, ale ne, prostě on se tak moc nasral, že nechcíp. S tímhle týpkám fajtit? Nulová šance, to je úplně jedno, že nemá meč. Navíc permanentně mluví o tom, že jeho pravá ruka je mnohem silnější než levá, nejspíš honění. Ne, dobře, je to spíš kvůli tomu, že furt tahá ten svůj obří meč, ale kurva, ten typ by mě reálně jenom tou pravou rukou zbušil, takže no comment. Datum et Gallia, podobná kategorie jako Malphite, podobná kategorie jako Blitzcrank. Je to skurvený shooter, je to oživlá socha. Neberem tu v potaz magii, takže teoreticky by se dal říct, že by neměl být živej. Ale na druhou stranu, Blitzcranka tam máme taky, Malphite taky, ty by oba dva měla nějakým způsobem pohánět magie, takže si myslím, že tohle mi do karet nehraje. A zase, je to skurvený kámen, podobně jako tady u Malphite, jo. Řekl bych, že to není tak tuhej kámen, protože, i když na druhou stranu možná je to i tvrdší kámen, než tady Malphite, je to prostě shooter, je to shooter. Jo, když praštíte do shooteru, zkuste se někdy praštit do zdi, v steky, vím, že někdo to dělá, a já tam, ne. Já jsem jenom praštil do stromu, už ani nevím, proč jsem to udělal. Jsem možná retardovaný, možná proto. Každopádně, jo, zkuste se někdy praštit do něčeho fakt tvrdýho, jo, tak zkuste, představte si, že fajtíte se zdí, fajtíte se zdí. Jo, a navíc zeď je mnohem měkčí než Galio, takže nulová šance, tady no comment. Dále to je Kaisu. Kaisa, ona pochází z Voidu, zase tu lokaci asi nejspíš úplně neznáte, pochází z ní Kazix, je to takový speciální, no, speciální svět, je to jedna z lokací Runetery, nebudu to úplně do toho nějak zavředávat, nejsme tu kvůli lore. Na to se spíš podívejte Kidiomovi na kanál, pokud náhodou neznáte, tak doporučuji, jmenuje se to Příběhy Runetery, je to fakt zajímavý, pokud vás zajímá nějaký ten lore, hodně tam toho vysvětluje, takže shoutout Idiomovi a jeho kanálu Příběhy Runetery. Každopádně, dále ke Kaise. Pochází z Voidu, proč to zmiňu? Zmiňu to kvůli tomu, že ona ten Void nějakým způsobem přežila a dosáhla toho, respektive udály se jim tam určitý záležitosti, kterým je de facto zmutovaná. Je to takzvaná living weapon, že ano, má v tom svým jméně. A ona střílí reálně projektily z rukou. Dejme tomu, že by nestřílela ty projektily z rukou, ale furt má nějaký ten svůj skoro až jako Venom-like suit, který bych řekl, že jí nějakým způsobem obohacuje její fyzické dovednosti. Plus bych řekl, že se rozhodně umí nějakým způsobem prát a je minimálně extrémně obratná. Plus má rozhodně nabuffovaný své dovednosti tím samotným suitem. Já vím, že jsem říkal, že nebudu úplně brát v potaz nějakou magii a výbavu a tak dále, ale tohle vyloženě nejde nebrat v potaz, protože je to část jí. A vzhledem k tomu, že bych řekl, že nějaký bojové schopnosti má a že jsou nejspíš ještě nabuffovaný tím jim suitem, tak je to spíš ne. Myslím si, že tady oproti těm šanci mám, to je to 50-50, ale oproti Kaise spíš ne. Na to je Lee Sina a well. Týpkovi bych něco mohl uštědřit, ale on je slepej a stejně je schopnej fajtit. Jo, je to slepej týpek, který je schopnej fajtit a pochybu, že bych já proti němu měl jakoukoliv šanci. Navíc jsem si sakra skurveně moc jistý, že umí nějaký bojový umění a myslím si, že můj oranžový pásek v judu by na tohle ani zdaleka nestačil. Takže tady bez šance. Nevyhratelný. No, i když. Na druhou stranu, on není až tak namakaný, jako všichni tady týpci. No, ale ne. Myslím si, že čistě na základě jeho bojových dovedností jsem v prdeli. Absolutně v prdeli. Nemám šanci. Dá to na Luxku. S Luxkou už je to trochu větší švanda. Tady si myslím, že jsou moje šance víc než obstojný. Myslím si, že dokonce tak velký, že Luxa absolutně nemá šanci. Sakra, ta typka, pokud je bez magie, tak co? Je to typka ve zbroji. Navíc tu zbroj, no, dejme tomu, že měla tu zbroj, ale hej, prostě dám jí pěstí a je v píči, prostě nemá šanci, bez šance. Tak, dá to je mástra. No, tady je potřeba se zamyslet. Teoreticky ho měl dát do stejné kategorie jako Wukonga, protože mám pocit, že on učil mástra Ji,
nebo Master Ji učil Wukonga, teď se nejsem jistý, je tam každopádně jako, jo, Master Ji učil Wukonga. Že teoreticky Master Ji by měl být schopnější než Wukong. Na druhou stranu si myslím, že pokud bojujete tyčí, tak máte blíž k hand-to-hand kombatu než když bojujete mečem. Stále je to teda souboj na blízko, což znamená, že má větší šance než někdo, kdo má zbroj na dálku, ale... Já jsem si, že tady mu hraje do karet, že to byl mistr Wukonga. Jelikož mám Wukonga ve spíšne, tak tady mástra musím rozhodně dát do spíšne. Myslím si, že nějaká šance tam je, protože si nemyslím, že je tak namakaný jako Lee Sin a nemyslím si, že má až tak dobrý bojový dovednosti jako Lee Sin v rámci hand-to-hand kombatu. Ale zároveň si myslím, že stále to bude spíšne na základě jeho fyzické zdatnosti a toho, že nějaký to bojový umění, nějaký to povědomí nejspíš mít bude a myslím si, že bych spíš nezvítězil. Dá to MF a podobně jako většinu ženských postav, tak jí dám prostě do nemají šanci a pěkně nechte to vysvětlit. Typka má dvě bambitky, bojuje na dálku. Zároveň v rámci používání těch bambitek nejspíš nepotřebujete absolutně žádný bojový umění. Takže to jí vůbec nepomáhá a navíc je to žena, takže si myslím, že tady je to úplně bez šance pro ní. Podobně na tom bude Nami, protože hej, jako bez její magie je absolutně nahraná, plus bez její magie by nejspíš ani nemohla chodit, mohla by se tak jako plácat na zemi, abych jí prostě absolutně dal levej, pravej hák a pak bych si udělal sushi. Takže úplně easy fight. Dále tu máme Orianu. A Oriana je trošičku zajímavější. Je to sice žena, ale je to porcelánová panenka, pokud se nepletu podle příběhu. A teď je otázka, jak moc tvrdý je porcelán. Protože pokud není až tak moc tvrdý, tak bych teoreticky mohl dát ránu a třeba bych jí urazil nohu nebo něco takového. Na druhou stranu bych řekl, že ona je oživlá díky magii. Což já jsem říkal, že nebereme v potaz, protože Galio je taky oživlý. Jo, dobrý. No ale teď je potřeba si uvědomit, jestli by teoreticky bylo možný, že bych já nejí třeba urazil nohu a následně by jsem, já nevím, jí zmlátil tou nohou, pokud by to jako ta jí magie dovolila, pokud by to jako nedržela furt na místě. Protože pokud by to držela na místě, tak by jsem tohle nemohl využít, pokud by to nedrželo na místě, tak bych to mohl využít a proto se tu rozhodu mezi easy fight a nemají šanci. Ale dejme tomu, že ta magie to asi nějakým způsobem bude držet pohromadě, rozhodně ten porcelán bude odolnější než běžný porcelán, protože jinak by se asi rozpadla v Summoner's Riftu, jo, takže asi bych řekl, že easy fight, ale nebude to nemají šanci. Tak. Dá to na Shyvánu. Shyvána, skurvený polodrak. Teď ale neberem v potaz to, že je to napůl drak. Na druhou stranu furt musí brát v potaz to, že je to napůl drak v tom smyslu, že má rozhodně větší fyzickou sílu než běžný člověk. To jako určitě. Určitě má větší fyzickou sílu než běžný člověk. A jestliže má větší fyzickou sílu než běžný člověk, tak i když je to žena, tak si myslím, že by měla jít do kategorie spíš ne. Navíc, pokud se nad tím zamyslíme, tak Shyvána bojuje rukama. Sice tam má nějaký ty své drápy, že jo, bojuje těma drápama, co má připoutaný na rukou, ale furt bojuje de facto rukama a proto si myslím, že má rozhodně nějaký ty zkušenosti s hand-to-hand kombatem a proto si myslím, že by mě spíš dala přes píču. Dá to je Sonu, ale to je úplně jasný, sorry Sono, jako ty i s těma klávesama seš nic moc, jako máš nejmín životů v celém Wild Riftu, což jako bychom určitě neměli teď brát v potaz, ale hej, je to typka, co umí hrát na klávesy. Možná bych jí začal litovat a nezmlátil bych jí, ale hej, pokud by to byl reálný fight a musel by, byl bych nucený do toho fightu jít, tak si myslím, že tohle bez šance. Proč to on treše? Zajímavý. Každopádně treše ještě ve Wild Riftu nemáme, takže nevím, proč to je. Ups. Každopádně, dáme to jen Soraku. A Soraka je velmi podobný případ jako Sona. Soraka. Má sice jako své kopítka, růžek na čele a tak dále, ale je to ženská, nemyslím si, že má nějak extra velkou fyzickou zdatnost, takže si myslím, že tohle je jasný, že nemá šanci. Tak, dále to na Týma a Týmo je úplně podobný případ jako Fizz. Protože je to Yordle, má menší sílu než já, plus by... No počkat, ale ne, žádný zbraň, což znamená, že ani ne tyho, jo, nemůžeme ani dát tu svoji skurvenou jedovou šipku, dobrý, takže v tom případě bez šance. Tak, dále tu má TFko a TFko by se možná na první pohled mohl zdát jako docela dost easy fight. Na druhou stranu zase pochází z Bilgewateru podobně jako Graves, což znamená, že podle mě se rozhodně dostal do nějaký tý šarvátky. Takže bych řekl, že nějaký ty zkušenosti se soubojem má, s nějakým tým street fightem, s něčím takovým, rozhodně by to nebyl úplně nemá šanci. Na druhou stranu si nemyslím, že je až tak fyzicky zdatný, a kromě toho, že má hrozně sexy kotlety, tak si nemyslím, že mu cokoliv hraje do karet. Takže si myslím, takže si myslím, že by tohle měl být easy fight. Tak, dále tu máme Varuse, no a Varus je vlastně jeden z Darkinů, mě to vůbec nedošlo, jo, Darkini, to jsou takový démoni, který vlastně jsou zakletý ve zbraních a některý z nich z těch zbraní utekli, jako třeba Varus,
a pokud nám přidají Kejna, tak pak uvidíte třeba i Rasta, ale každopádně to není důležitý. Důležitý je to, že Varus používá luk, což je zbraň na dálku a sice vypadá docela dost namakaně, má nějaký ten sixpack až tohle všechno, ale nemyslím si, že je až tak zdaleka namakaný jako třeba tyhle kategorie a nedej bože ty tady nahoře. Zároveň právě používá ten luk, což znamená, že na blízko by nebyl podle mě až tak schopný nějakýho kvalitního souboje a myslím si, že tady mám dost slušnou šanci na výhru. Na druhou stranu si myslím, že je rozhodně víc fyzicky zdatný než kdokoliv z kategorie Easy Fight a proto to bude 50-50. Myslím si, že tady je to 50-50. Tady mu hodně přihrává to, že je fyzicky zdatný, jak říkám. Na druhou stranu mu ho naopak zazdává dolů, že používá luk, což znamená, že se neumí nejspíš nějak extra. Na druhou stranu, on není až tak namakaný. On není až tak, easy fight, on není až tak na, jako má nějaký ten sixpack, ale je to spíš takový ten sixpack toho hubenýho cápka, není to takový ten jako fakt drsnej sixpack, jako Darius třeba, nebo jako Nasus, nebo samozřejmě špekpek jako Gragas, každopádně jo, easy fight nakonec. Tak, dá to vám Vayne, no. Vayne bych řekl, že je velmi podobný případ jako Akali nebo Fiora. Na druhou stranu Vayne má zbraň na dálku. Což znamená, že jí to zase o dost znevýhodní, pokud se dostane do souboje na blízko a navíc hand to hand. S čímž by neměla mít moc velký zkušenosti, vzhledem k tomu, že permanentně používá kuši. Proto si myslím, že by tohle měl být easy fight. Samozřejmě hraje i do karet to, že je to žena zase menší síla než já. Dále tu máme Vi. A Vi je policista podle příběhu, což znamená, že má nějaký ten policejní výcvik. V tuhle chvíli nemá ty své rukavice, jinak by to byl úplně jasný fight pro ní, no comment. Nemá ty rukavice, ale má nějaký ten policejní výcvik, plus bych řekl, že určitě tam je nějaký školení hand-to-hand kombatu, plus určitě má zkušenosti s hand-to-hand kombatem, když vás sakra bije obrovskýma pěstma, takže bych řekl, že tady je to spíš to 50-50. Rozhodně mi pomáhá, že ty pěsti nemá, že ty své rukavice hextechový nemá, to jinak bych byl úplně v píči, aby mi jednu ránu jsem mrtvej, každopádně bez nich minimálně 50-50 fight, minimálně. Tak, dá to vám Xinza a tady se není o čem bavit. Vy se ptáte proč, tak já vám to hned vysvětlím. Četli jste si někdy jeho příběh? Ne? Tak já vám něco povím. Takže podle příběhu Xinzo byl jednou v aréně, protože tam byl, mám pocit, otrok nebo něco takového. Jo, protože v Demácii se odehrávají, mám pocit, jakoby fighty otroků, pokud se nepletu, nebo nechci kecat, možná nejsou fighty otroků, protože to se mi nezdá, protože mám pocit, že Demácie jakoby nepodporuje otroství. A teď nechci kecat, každopádně byl prostě v aréně v souboji. A v jeden moment se stalo to, že na něj posílali cápky. Posílali cápky tak dlouho, dokud neporazil těch cápků, a teď se podržte, 1000. 1000 cápků. Tenhle jeden týpek nemá žádný magický dovednosti. Nemá, to není žádná magie. To je prostě jeho čistý skill. A myslím si, že tady je úplně jedno, že nemá dispozici to své skurvený kopí. Myslím si, že to je úplně nepodstatný. Jestli ten týpek byl schopný sejmout 1000 chlápků předtím, než si řekl fuck it, I'm leaving, I'm done. Tak já mám úplně nulovou šanci do prdele, já si svůj oranžový pásek Juda můžu maximálně tak narvat do prdele nebo se s ním oběsit, abych si to urychlil, protože tenhle týpek mě sejme. Možná mě sejme i rychleji, než bych se oběsil, takže na to se asi vyseru, já prostě no comment, jako. Tady nemám šanci. A velmi podobně na tom Zed. Sice nemá ty své stínové dovednosti, nemůže si dělat klony, nemá shurikeny, nemá čepele na rukou a všechny tyhle mrtky. Ale Zed je ninja, má ninjovský výcvik, plus je to týpek, takže fyzická zdatnost minimálně větší než ta moje, plus ninjovský výcvik, takže tady si myslím, že je to čistě nevyhratelný. Plus pokud budem brát, že má ten svůj armor, tak zase dal bych mu ránu a nejspíš si zlomím ruku. Nebo možná ne úplně zlomím, asi tam bude mít někde nějaký místo, kde má jenom látku, ale nemyslím si, že úplně jako tady mám nějaký valný šance. Tak, dá to mám Zixe, no a Zixe je úplně jasný, nemají šanci, ty vole, bych ho prostě nakop toho malýho jordla a letí do prdele, podobně jako když se odpálí to svojí bombou, udělá jehu, tak bych ho také nakop a jenom by se ozval jehu a spadl by někde do kanálu, mrtvej, v píči, hotovo, easy. Mundo. Počkat, teď je potřeba se zamyslet, byl bys svetovaný těma svýma chemikáliama nebo ne? Na druhou stranu, když se zamyslíme, tak si uvědomíme, že ten týpek je extrémně namakaný. Jakože jestli jsem dal Daria nahoru, jestli jsem dal Brauma nahoru, tak ten týpek je minimálně stejně namakaný jako Braum. Viděli jste jeho bicák? Viděli jste jeho bicák? To je šílený, to je extrémní, to je fakt hodně.
Jo, ten týpek určitě bere nějaký steroidy, kurva, 100% bere steroidy. Do prdele, mám pocit, že snad jeho účko se jmenuje steroids, nebo pasivka. Jo, takže tady je to provařený. Žebáně, hej, je to magor. I kdyby nebyl sjetej těla se na chemikáliema, tak on už podle mě podobně jako Gragas na tom jede tak strašně dlouho, že by to v něm prostě zůstalo. A i kdyby to z něj nějak vypumpovali, tak je to furt extrémně namakaný, šílený týpek. No chance, nemám šanci, vůbec. Tak, Dátum a Serafin. A Serafin, pokud si to vem podle lóru, je jenom skurvená popová zpěvačka. Takže hej, tohle by bylo hodně jednoduchý. Jo, tohle by bylo snad nejjednodušší fight týhle kategorie. Jako, sorry, ale ta se zkušenost má, ta má absolutně nulový zkušenosti se soubojem. Její zkušenosti se soubojem jsou absolutně nulový. Jako, ona je on the bottom, ona je prostě úplně na konci tohle týru. Ta jako nemá vůbec žádnou šanci. To je vole, bez šance. Tak, dále tu má Chorkstra. Chorkstr bude velmi rychlý rozhodnutí, podobně jako u všech jordlů. Protože Chorkstr bez svého vrtulníku je jenom zasranej malý jordl, který by neměl úplně valný šance. A sice má nejspíš nějaký výcvik, protože ovládá ten svůj vrtulníček a je to, řekl bych, nějaký voják nebo něco takového, ale zase je malej, má menší sílu než já. Jo, plus mám tam samozřejmě výškou převahu. Bez šance. Neměl by až tak malou šanci jako Seraphine, ale bez šance. Dál to na Katarínu? No, Katarína. Jo. Tak tady bych řekl, že spíš ne. Nemá svoje nože k dispozici, jo, ale furt je to zabiják z Noxu. Řekl bych, že má víc než dobrý fyzický, řekl bych, že má víc než dobrou fyzickou zatnost. Řekl bych, že má určitě nějaký výcvik hand-to-hand kombatu. Řekl bych, že je minimálně dost hodně obratná. Takže tady bych řekl, že spíš ne. Na druhou stranu mi hraje do karet, že právě, proč jenám do nevyhratelného, že právě jí můžu nějakým způsobem udeřit, jo, můžu jí nějakým způsobem uštědřit ránu, jo, není to jako všichni tyhle magoři. Když se nad tím přemýšlím, tak možná ten Zed by mohl jít. Ne. Ta Katarina je podle mě jednodušší fight než Zed. Protože zase, Katarina má menší sílu, myslím si, že Zed čistě na základě jeho výsledku je víc obratný než Katarina, jo, takže tady si myslím, že Katarina spíš ne, ale ne nevyhratelný. Tak dá to na Lulu, podobný případ, ale dostaneš se zdržku, nebudu se opakovat. Dá to na Tristanu, to samý. Dá to na Rakana. A Rakan je Vastaya, takzvaný. A Vastayan jsou jakoby vlastně potomci Vastayů a lidí. A abyste pochopili, tak Vastayové byly božské bytosti. Takže bych řekl, že Rakan má minimálně větší sílu než normální týpek. Plus má drápy na nohou a řekl bych, že je minimálně hodně obratný. Plus mám pocit, že Vastayové stárnou pomalejc, takže mám pocit, že je o dost starší, takže bych řekl, že mu i hraje do karet to, že já ještě nejsem úplně na píku svých fyzických schopností, plus samozřejmě ty drápy. Takže bych neřekl, že nevyhratelný, ale spíš ne. Zaya, to už je trošku něco jiného. Zase bude mít určitě větší fyzickou zatnost než normální ženská, plus má ty drápy na nohou, ale je to žena, menší síla, plus bych řekl, že má menší zkušenosti s hand-to-hand kombatem než Rakan. A když nad tím přemýšlím, tak možná i easy fight, protože nemá zkušenosti s hand-to-hand kombatem. Je sice obratná, všem teda píčově, může mě podrápat a tak dále, ale nemá moc velkou sílu, řekl bych. I když je to Vastaya, tak si nemyslím, že tím, že jste Vastaya, tak překonáte, nebo jakoby úplně. Jakože úplně vojebete to, že jste žena a tím pádem jste o trochu slabší než muž, který by měl stejný muscle mass jako vy. A proto si myslím, že easy fight plus mi samozřejmě tady pomáhá dost to, že ona nemá žádný zkušenosti s hand-to-hand kombatem. Tak, dále to má Dianu. A Diana bych řekl, že jasný 50-50, má nějaký ten bojový výcvik, řekl bych, plus bych řekl, že je dostatečně fyzicky zdatná, ale na druhou stranu si nemyslím, že je to spíš ne, řekl bych, že nějaký šance já tady mám. A proto 50-50. Tak, dá to na Leonu. Leona. Tyjo, když se nad tím zamyslím, má ten svůj armor, dejme tomu, že by ten armor neměla, jo, samozřejmě, pokud jsou to nějaký armory, kterými znemožňují souboj s danou postavou, tak by nejspíš byly sundaný na ten souboj, když tak nad tím přemýšlím, jo, samozřejmě ne v případě Blitzcranka, Malphite, to úplně nesundáte, že jo. Jo, každopádně, tohle jí úplně do karet hrát nemůže tím pádem. A zároveň, když se na ní podíváte ve hře, tak bych neřekl, že Leona má úplně zkušenosti se soubojem. Jako má meč, má štít. Já vím, že je to support, proto to nejpadá asi tak fancy, jako by to teoreticky mohlo vypadat. A neřekl bych, že má až takový vojenský schopnosti, nebo jako schopnosti s nějakým hand-to-hand kombatem, nebo jakoby zkušenosti s hand-to-hand kombatem. Proto si myslím, že by to mělo být 50-50. Řekl bych, že má nějaký ten výcvik, řekl bych, že má nějakou tu svoji fyzickou sílu.
Řekl bych, že asi nějakým způsobem je schopná se prát, ale neřekl bych, že je na tom až tak dobře, že 50-50. Tak, Datu Rengara, to je jasný nevyhratelný fight. Jako, sorry, ale ten týpek, to je úplně jedno, že nemá ten svůj nůž. To je úplně fuk. Ale doháje, buď by mě hryznul, nebo by mě podrápal, nebo by mi ukous prdel, nebo by mě prostě zajebal. Extrémně namakaný, zároveň mu hraje do karet to, že je taky Vastaja, jo, taky je to Vastajan, takže bych řekl, že má větší fyzickou zdatnost než jakýkoliv týpek, plus je podle mě úplně šíleně obratný. Viděli jste svoji domácí kočku, jo, tak si představte, že ta kočka vybrala steroidy, chodila do gymu a chtěla by vás zabít. Terengar. Jo, to je Rengar, plus samozřejmě zvětšte jeho velikost na úroveň tak jako normálního cápka, plus si samozřejmě musíte připočítat, že on se hrbí, takže nejspíš má 2 metry na vejšku, minimálně. Bez šance. To tady vůbec. Tak, dá to na Kha'Zixe. A teď je otázka. Řekl jsem bez zbraní, na druhou stranu Kha'Zix má ruce jako zbraně, má ty svoje čepele. Počítá se to nebo ne? No pokud by se to počítal, tak tím pádem by se mě počítal i Chameleon nože, což by mě tady zamíchalo, plus tady byly další pičoviny. Takže bych řekl, že by... ale na druhou stranu ty nože, ty jeho meče jsou vložen část jeho. Ty vole, to je otázka, to je dilema. To je dilema. Protože tady mu to jako hodně pomůže. I když na druhou stranu on je asi stejně extrémně silný. To bude podle na úrovni jako ve Třelce, protože zase podle lóru, Kha'Zix je ultimátní, jakoby ultimátní forma života, dá se říct, jo. Je z Voidu mimochodem, takže taky stejný místo jako Kaisa. Každopádně měla by to být ultimátní forma života, která se adaptuje. Proto má ty své evolvy, jo. Mělo by to být právě podobně jako něco jako ten vetřelec podle lóru, kdy vlastně, že jo, vetřelec vždycky si veme část DNA toho, z čeho vlastně vznikne ten novej vetřelec a díky tomu se vlastně adaptuje to, že jo, ten xenomorf neustále se adaptuje a velmi podobně na tom Kha'Zix, že on se neustále jako evolvuje, že jo, má tam ty svoje evoluce, jak můžete i ve hře vybrat a neustále se adaptuje. Proto bych řekl, že vzhledem k tomu, že Kha'Zix už nějakou tu dobu běhá po lesích, už toho spoustu sežral a spoustu evolucí prostě na sebe vzal, tak bych řekl, že je na tom minimálně fyzicky velmi dobře. A i kdyby jsme mu ubrali ty čepele, a já nevím, dali mu na to nějaký obvazy, aby mě nemohl pořezat, tak mě furt nejspíš může ukousnout prdel. Takže je to velmi podobně jako Rengar, nevyhratelný fight. Tak, dále to je Lushna a Lushen. Řekl bych, že je minimálně dost fyzicky zdatnej. Ale na druhou stranu je to cápek, co neustále střílí z pistolek, drží si odstup, takže se soubojem na blízko podle mě nemá úplně valný zkušenosti. Na druhou stranu si myslím, že je namakanější než já. A řekl bych, že já mám se soubojem na blízko větší zkušenosti než on. A proto si myslím, že když to takhle jako vyrovnáme, tak by to mělo být 50-50. Já myslím si, že tady jsou naše šance nás obou na stejný úrovni. Tak, no a na závěr tu máme Senu, Treše, že jo, nemáme ve Wild Riftu. Na závěr tu máme Senu. A Sena bude easy fight. Čistě z toho důvodu zase je na dálku, což znamená, že se soubojem na blízko nemá valný zkušenosti, plus je to ženská, plus bych řekl, že mám i výškovou převahu, což znamená, že by jsem mohl své údery dávat na větší vzdálenost. Tady si myslím, že tohle je jasný easy fight. No a teď už jsme to konečně celý rozebrali, mám tohle video 53 minut, nejen to vyjde. Já doufám, že jste se bavili u tohle videa, s vámi napište do komentářů, co si o tomhle formátu myslíte, jestli vás to potěšilo, že jsem to trošku obměnil ten content, jestli jste se u toho třeba nasmáli, jestli na to přišlo jako dobrý nápad, jestli jste se u toho videa bavili a tak dále. Hele, napište mi svoje poznatky. Zároveň samozřejmě mě můžete vyjádřit podporu, že se vám to video líbilo, že tam plesknete ten like. Samozřejmě tím mi to nejvíc ukážete. Pak samozřejmě se můžete, jak už jsem říkal, vyjádřit v komentářích k tomu, co si o tomhle videu myslíte. A zároveň si mi i můžete napsat, koho si třeba myslíte, že jsem dal do špatné kategorie, že si třeba myslíte, že by mě zbušil mnohem víc, nebo koho byste naopak vy podle vás zmlátili spíš. Jo, co si třeba myslíte, jo, jestli třeba s něčím z toho nesouhlasíte, že si třeba myslíte, že někdo by měl mít větší šance a že naopak proti někomu bych já vůbec šanci neměl, nebo naopak, že bych někoho podle vás zmlátil snáš. Pojďme se pobavit, pojďme rozvíjet diskuzi v komentářích, napište. A zároveň ještě jedna věc, můžete naplesknout ten odběr a stát se felákem či felačkou dle vašeho genderu. A jo, přidat se do naší úžasné komunity, která momentálně skýtá nějakých 540 lidí. Neskutečně to roste, fakt se divím, že tolik lidí se rozhodlo dát odběr na ten kanál, kde tady dělám random mrtky ohledně Wild Riftu, ale jsem rád, že se bavíte, jsem rád, že se díváte a doufám, že vás tohle video bavilo minimálně stejně jako všechny ostatní. No a jsme samozřejmě na konci videa, takže já nabídnu úžasný popisek, kde je odkaz na můj TikTok, na můj Instagram a na můj Facebook, na všechny ty sítě, no znáte to, prostě jsem na těch sítích, nabíjejte tam, pokud chcete, dozvíte se tam trošku něco víc, dozvíte se tam, kde videa vychází a tyhle ty věci. Zároveň
Je tam úžasný odkaz na náš týmový Discord server, na kterém se snažíme sdružovat CZSK Wildrift komunitu. Takže pokud vás zajímalo tohle, nabíjejte tam. A pak je odkaz v popisku na všechny sociální sítě našeho týmu, neboli týmu Wildrift sekce SUB. Takže pokud vás zajímá dění v týmu, jak se vám daří v turnajích a tak dále, tak nabíjejte tam. No a já tohle video utnu předtím, než bojím 55 minut, máme hezkých 30 sekund do těch 55 minut. Takže já se s vámi loučím, vy se mějte krásně, uvidíme se příště a do té doby nazdar.